Člověk Finn a pes Jake jsou tady. Čas na dobrodružství už za chvíli na Cartoon Network. Zatleskejte novým epizodám Gumballa a dozvíte se, jak být víc Gumball. Začíná tanec. Nové epizody Gumballova úžasného světa už za chvíli na Cartoon Network. Kdy ten déšť skončí, potoka všichni jsme. Dobré ráno, podnikatelé zítřka. Já se jmenuji Bobin. David, pozor! Teď! Tryskáč se zlata! Tady jednorožec! Bezpečnost, teda! Kuřecí nugety! To je ono, naše nová společnost bude trysková Karate Nugeta SRO! A to je všechno, lidičky. Má to šmak, tak pořádně se pudruj, už se jako drak za tebou špicou ženu na svým skútru. Ženu na svým skútru. Ženu na svým skútru. Vyraž slanou Longbeard na nové dobrodružství za Odonovým pokladem. Jo, prostě jsme ho odnesli. Pro Bulgramovu lopatu. Radši je nech otevřené. Za módou U Poseidonova pyžama konečně mám pousy. a postavit se starému nepříteli. Kniha. Sleduj 50 na Cartoon Network. Je čas nahodit něco třpitivého. Ale proč paroubku? Máš šanci rozhodnout, kdo je tu nejlepší. Na cenách Cartoon Network. Tenhle týden budou největší hvězdy. Konečně, o svůj příběh se podělím s celým světem. Udělujeme ceny za nejlepší hlavní postavu. Konečně už mám křižáka v pláštěnce! Kdo byl nejikoničtější hlavní postava? Dozvíš se na cenách Cartoon Network. V neděli v 10:10 na Cartoon Network. Práškové, dáme se do toho. Zatmění měsíce? Co to přesně je? Proč je tak strašné? Letím do vesmíru! Jsem na tebe tak hrdý, zlato, zachráníš celý svět! Dneska je neděle! Jo, teď jsou extrémně zmatení. Omare! Omar volá strážní salvu! Česká televize uvádí seriál Normálka.
Het gaat waanzinnig worden. De onwaarschijnlijk waanzinnige wereld van Gumball. Nu bij Cartoon Network. Vyraž s Lanou Longbeard na nové dobrodružství za Odonovým pokladem. Jo, prostě jsme ho odnesli. Pro Bulgramovu lopatu. Radši je nech otevřené. Za módou U Poseidonova pyžama konečně mám vousy. a postavit se starému nepříteli. Kniha. Sleduj nové epizody Lany Longbeard. Začínáme v pondělí v 16:50 na Cartoon Network. Krimi pták a krimi králík. Není těžké jíst zdravě. Je to v hlavě. Já ti nevím. Když mám hlad, z nějakého důvodu nedokážu myslet na nic jiného než na burger. Ty reklamy jsou snad všude, ha? Ne. Stačí se jen správně rozhodnout. Ne, nejsem zkrachovalec, který kvůli blogu o jídle předstírá, že je na tekutý paleodietě. Já myslel, že máš hlad. To mám, ale koukni, vypadají, jako by jedli drceného klauna, aby se jim vrátila barva do jejich bezduchých životů závislých na selfiečkách. Vítejte v Bezva. Namaste, vítá vás zdravá výživa. Jaký chcete salátek? To je fuk. Jsem momentálně ve stavu, že bych snědl i sliz, co je usazený v odpadu ve dřezu. Tohle je v kalifornském duchu. Britské jídlo tu nevedou. 2 salátky, co čistí čakry, prosím. Jo, tak. Tady to je. Víš, Larry, nic proti vám pracujícím, ale vyděláte z recyklovaných surovin do burgerů odvedle saláty? Je to ještě vychytanější, dokonce jsme jim dali jméno po Hippíkovi. Asky. Vede panda. Hrozně mě mrzí, že jsem tu pyramidu cereálí srazil. Nechtěl jsem. Pust to z hlavy. Věř mi, ve strážení věcí jsem přeborník. Měl jsi vidět, jak jsem jednou skácela limonádovou věž? Já jsem jednou zkusil nafouknout. Věcí jsem přeborník. Měl jsi vidět, jak jsem jednou skácela limonádovou věž? Já jsem jednou zkusil nafouknout matraci tady uvnitř krámu a nakonec jsem pokácel regál. Popravdě, podle záznamů bezpečnostních kamer regály. Množné číslo by bylo přesnější. Gumball a Darwin už jsou natěšení. A co ty? Gumballův úžasný svět začíná už za chvíli na Cartoon Network. Vydrž, zábava ještě nekončí. Gumballův úžasný svět už za chvíli na Cartoon Network.
Sladěuš. Cinda. A to je všechno, lidičky. Ano.